domazal bránku a za chvíli domazat sebe a vidíme, jak to dneska dopadne. Bude to asi boje o to první místo v těch juniorech a pak se zkusím ještě kategorii men 2, porovnat se trošku s chlapama. Vidíme, jak to dopadne. Jirka mi moji formu schválil, že to vypadá dobře, tak snad to prodám. Vítězem kategorie se stává Jan Řišica.
prezidentem republiky se stává Jan Žižica. Společné foto. Ceny předává zástupce společnosti Superio 14.